Vítám tě u dalšího videa z Brawl Stars. Dneska tady máme další video z Brawl Stars. Ach jo. Dneska se zahrajeme s Barlem. Dneska si neřeknu o žádný lej... Dneska si nechci říkat... Pokud jsme pod tímhle videem dali 16 lajků, to by to bylo naprosto super. Pokud ještě nemáš přihlášený odběr, tak přihláš. A pokud chceš, můžeš si zakoupit můj merch, který... najdeš v popisku. Když se řekne Barley, ne každý si možná představí Barleyho v kouzelnickém obleku a s králíčkem na... jsem chtěl říct patce. Ruce? Ruce. A s králíčkem na ruce. Spousta z vás si nejvíc Barleyho představí takhle, jako toho barmana, jo? Je to barman. Jako barmana, který v ruce drží flašku, přes druhou ruku má hadr, na hlavě klobouček. Tohle je možná Barley, který ho znáte vy. Jenže ne, tohle mě nestálo žádný gemy, tohle můžeš mít i ty a je to úplně zdarma. Tohle je Wizard Barley, kterýho si můžeš odemknout tím, jak tady Supercell sám dole píše, že si ho odemkneš připojením k Supercell ID za použití nastavení. Jo? Je to velice jednoduchý, velice rychlý a... ten Barley je úplně stejný, ale ten Wizard Barley s tím krásným králíkem a ještě s těma úžasnýma ohnivýma efektama, co on pak předvádí v poli. Všechno si předvedeme. Sice jsem objevil až teďka, ale mám ho na sedmičce a to si myslím, že už je docela hratelná úroveň. Tak ho teda berem do showdownu a jdem si ho předvíst. Pokud zrovna jdete po čestkách, tak můžete v pohodě auto-imit, pokud... Kaja. Pokud už jdete po soupeřích, tak je lepší si namířit ručně, protože máte pak lepší samozřejmě odhad a líp všechno trefujete. S tím, že Kaju jsem tady teďka zahnal, tak si tady teda dosežeru tyhle ty svoje čestky. Tohle to je Barleyho, tak já si myslím, že to nemusím představovat. Prostě vystřelí velikou ohnivou kouli, ta udělá velký boom a všechno hoří. A je to naprosto úžasný a strašně krásný, jo. Zaženem tu nitu tady, vezmem si to. A teď radši použiju super, kterou jsem auto-imnul a to jsem neměl, to byla chyba. Medvěda jsem zabil, ale jiné no. Když jsem tohle řekl minule, moje nesestříhané video mělo skoro 40 minut, ale tohle video nevypnu, dokud nedám první místo v showdownu, takže až takhle drsnej na sebe budu, jo? Poko, který nemá super, takže je lehký ho zabít, teď jsem se o ně postaral s tím, že je tu ještě Shelly, kterou jsem taky zabil. Bylo to těsnější, ale zabil jsem ji, takže v pořádku. Máme tady Penny, jo, poznal jsem to, je to Penny. S tím, že začíná to tady být trošku méně klidný, tak trošku couvnu, vezmu si tady třeba Broka. Jak vidíte, ten auto-aim funguje naprosto skvěle. S tím, že, hele, ten Bull je mrtvej. Dámy a pánové, to je čtvrtý kill. V téhle hře je teďka 5 lidí, z 10 samozřejmě. A já dal čtvrtý kill, což znamená, že jsem vyzabíjel úplně celý server, skoro, jo, až na toho jednoho člověka. Teď tady umřel někdo další, tak to už nebyla moje práce. Jako nemám úplně nejvíc power cubu, ale tahle ta hra se mi sakra líbí. Já už jsem spokojený teďka, jo. Ať dopadne jak chce. Ne, zase nebudem přehánět, jo, Hele, tohle ještě zabijeme, to je pátý kill. Teď tady máme Pem v zádech, která mi dává dost na zadek. Ale ubránil jsem se tomu, ona má totiž jenom jeden power cube, takže to bylo v pohodě, i přestože posadila svoji healovací turetu, jestli se tomu tak dá říkat. Jsme tady poslední tři, je tady Pem a je tady Penny. Penny tam má položený kanon, který útočí teďka na Pem a docela jí dává zabrat, tak já teda už ji nebudu trápit a Pem dodělám. Možná jsem se teďka zahnal trochu do kouta, což nebylo to rozhodně moudrý a taky jsem si to hrozně pokazil. Ale každopádně, druhý místo krásný, pokud se nemýlím, tak to bylo 5 nebo 6 kilů, což prostě, já seriózně přemýšlím, jestli to není můj životní rekord tohle. Super výsledek, jdeme do další hry. Nahoře můžeme vidět třetího Barleyho, ne, je to pořád Barley, jo, je to pořád Barley, ale můžeme ho vidět se třetím skinem, ten jsem zapomněl nějak tak ukázat. Je to zlatý skin, nebo zlatý Barley. A ten skin stojí 30 gemů, pokud se nemýlím, a je v celku dostupný, takže to je v pohodě. Ale mně se třeba opravdu víc líbí ten čaroděj. Teď jsem tady krásně sbíral čestky, je úžasný, jak on vlastně má ten splash a hituje víc věcí samozřejmě najednou, od toho to je ten splash. A jak můžete vidět, začátek hry a už mám 6 power cubů. Mega spokojenost, sebereme si 7 power cube, nabijeme si a necháme je tady se vyfajtit, tyhle ty dva frajerky. Ne, dobře, už se přidáme taky, když mi teda pánové nedají pokoj. A velký boom. Ahoj. Tohle to bylo hodně snadný. To je právě úžasný, že Barley má naprosto obrovský měřítko toho jeho výstřelu, takže je prakticky, neříkám nemožný, ale je opravdu těžký se netrefit, pokud nejste úplně ňouma, jako třeba já. Teď kdybych ho ještě trefil Dynamika, tak už půjde dolů. To s tím, že je těžký někoho netrefit, beru zpátky, jo, ale je prostě, není to úplně nejtěžší brawler. Běž se zabít, Daryl.
Dobrý, nebylo to úplně, dokud to není 9.10. místo, já se tady nehroutím, nemlátím hlavou o stůl, tak je to furt dobrý. Já jsem spokojený. Pokusím se přeskočit tyhle ty čestky na kraj, které jsou tady po jednom. A drze se vrhnu na střed, kde jsou ty čestky po dvou. Schválně si tam toho ulovím víc. Vůbec nevím. Nevím, jestli to půjde, ale už mám dva. Tady někdo dostal stejný nápad, Dynamike. S tím, že já si je vezmu. Říkám, že si je vezmu a Dynamike mi nebude stát v cestě. OK, stojíme v cestě. Jdu pryč. Já nechci umřít hned takhle ze začátku, to by nebylo úplně dobrý. Ještě Colt se do mě pustil z zádu, ty jsi teda frajer. Nitě jsem tady teďka krásně pomohl s čestkama. Nemáš za co, holka? Čestku ze středu vezmu ještě. To je čtvrtý Power Cube a máme tady toho Colta. Ten, který mě tady dost štval. On si neuvědomuje, že když se budeme takhle nahánět, tak má jistou smrt, protože já auto-aimuju a stejně ho po každý trefím. Už si to asi uvědomil, už je... Přísahám, že mě zabila přes zeď. Instant replay. Tohle se mi nelíbilo. Další střed, další dvě čestky, doufám, že se to povede sebrat, aniž by mi to sebral někdo před nosem. První dva Power Cube by bylo to docela těsný, ten Dynamike mi dal docela na zadek a já se stahuju, já jdu pryč, protože tam je to teďka nějaký hrozně drsný. Jde tady po mně jeden Barley ještě, čau kámo. Já tady asi nechci bejt, toho Dynamike je mi líto, a jo, já ho zabiju. Tak to bylo dobrý, ale, ten se dobře vyhnul, ale já jsem, kolegovi Barlemu jsem se nevyhnul. První místo dneska bude a to druhé místo, ta jedna hra s tím druhým místem se mi hodně líbila a vím, že to není poslední hra s tak dobrým výsledkem. Mám pocit, že jsem trošku nakřivo tady. Třetí a čtvrtý Power Cube, tady pátý na dohled, nebo ne, vezmu si ho od Kai, nebo ho nechám mít. Ujel ve svý kárce, tak ho nechám bejt. Broku, nazdar, ty frajere, toho si podám. Ne, je vás tady moc, pánové, já jdu pryč, je vás tady moc, Kájo, nech mě, prosím. Penny, můžeš se uklidnit, Penny, prosím, prosím. El Primo taky, já jsem tady vyjmenoval teďka fakt půlku postav ve hře, jo, protože tady po mně jde fakt teďka celá session, to se mi nelíbí. Každopádně, Primo, ten dostal slušně na prdel od nás s Mikem a já se teďka pokusím ublížit Mikeovi. Možná jsem tu super abilitku vyplácel, ale měl jsem docela jako bob. Rozhodně to bylo lepší než chcípnout, to je jako určitě. Takže 9 Power Cube a nepočítám ty killy, ale bylo jich poměrně dost, si myslím. Teď tady šla dolů, ježiš, kdo tam byla? Penny tam byla, že jo? Kája zase ujíždí, Kájo zpomal, prosím. Zpátečku zařadit, správně, ne, on se jenom připravil se svojí super abilitkou, pecka. Každopádně, poslední tři brawleři a ten poslední, Rico. Nemá ani jeden Power Cube, zatímco já jich mám 12. Tohle jestli prohraju, tak mi můžete opravdu přidat titul nejhoršího hráče na světě. Jo, mohl jsem ho zabít dřív, já jsem trošku machroval teďka. Trošku jsem tam v tom chodil. Nemusel jsem ho tak dlouho trápit, každopádně první místo, 7 pohárků, skvělá hra. Ještě jeden pohárek a Bard už půjde na rank 9, což je úplně nepodstatný, vůbec na ničemu to nepřidá, ale jo, je to asi jako cool mít brawlery na vysokých rancích. Jaký je nejvyšší rank, který vy máte? Protože třeba můj je teďka 15-kovej a to mám u Spike'a a u Shelly, jo. Takže takový ty jako u mě nejvíc používaný brawlery. A já jsem chtěl jít na střed, já nevím, proč jsem se chytl hned ty první čestky, to je škoda, protože na středu bych toho chytnul víc. Každopádně, kam půjdu? Půjdu třeba tady na tohle. Colte, ne, prosím, Colte. Díky. Teď jsi krásně vybil, teď nemáš náboje a... Zabiješ mě, to... Tak jo. Sakra. A půjdu na tyhle čestky opravdu, protože tady jsou tři a někdo v křoví taky, no. To je ta sniperka, já nikdy nevím, jak se jmenuje. Každopádně, Nita mi tu nechala úplně všechno, protože byla hodně low, takže Nito děkuju. Tady takhle v klidu seberu. Další Nita, to už není ta, která byla low, to je nějaká její kámoška. Svědí mě nos, ale úplně brutálně. Dobrý. Můžem, ne, furt ne. Necháme ty Nity se poprat. Hej, prosím. Jo, perte se, prosím, poprte se, já pomůžu tý, která má míň, protože vím, že se to sakra vyplatí, s bohem, takhle se to hraje, 4 Power Cube, 5 posledních lidí, včetně mě, 5 posledních lidí, Dynamike, který měl zapnutý dovolenkový režim, každopádně možná ho pouštím až trošku moc k tělu, tak moc třeba jak jsem nechtěl úplně, strašně špatná superabilitka, já vím, nechte mě, já jsem si to moc dobře vědom, healnu se teďka trošku za pochodu, tak teď, jsem tak krásně nadběh pod ten kanon. Jednotlivý čestky proběhneme, utíkáme na střed, kde doufám nikoho nepotkám. Shelly, nazdar holka. Dobrý, přeběhla si jinam. Což znamená, 2 power cuby, ona nižší pomalejš, takže mám trošku víc času na zničení ještě těchhle z těch dvou. Přesně jak jsem říkal. A mám 4, což znamená, že to vyšlo přesně tak, jak jsem chtěl. Nahoře vidím Kaju, který je docela low.
No už ne, už ne, už není low. Čekal jsem, že po mně půjde, protože má super. Ale teď už se mi to nelíbí, protože ten Riko mě docela jako tady obouch. Riko, ono jak si to odráží, tak jsi docela agresivní, jsi si toho vědom, jo? Můžu tam běhnout? Rychle, rychle. Mám to, hezky. Poslední tři brawleři. Shelly s 5 power cubama a Bull se 7. Ne, ne, jestli se vy dva steamujete, tak... Ne! Zabijte se, běžte do háje. Já si myslím, že jsem to vyhrál. Yes! Tohle to byla skvělá bitva. Původně jsem přemýšlel, že tohle bitvu ukončím a už to nechám bejt a řeknu si, hele, to mi stačí, ale jsem nenažraný, zapneme si ještě poslední hru a ať skončí, jak skončí, bude to opravdu poslední hra. Ne. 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 Jo. Tahle hra ne, ještě jednu, to nebyla poslední hra tohle. Rychle naběhnu na ten střed tak, jak jsem chtěl a jak jsem dělal vždycky, protože to vychází. Tahle mapa je pro Barleyho fakt tak dělaná, je super. Co znamená, 2 power cuby, běžím na ten třetí a čtvrtý, pojď, rychle, nechci tu být moc dlouho. Makej, třetí, čtvrtý je můj. A jestli ještě se beru pátý, šestý, který mi chce teďka člohnout tady ten Barley. Šlohnout. Ne čohnout, co? Mám jich 6, povedlo se. A máme tady Barleyho, který má 3 power cuby. Nesvětně, prosím, ten nos si nedá pokoj. 4 brawleři poslední, s tím, že jeden Barley. Další Barley, ten jich má 7. Hitnul jsem ho oběma, což znamená, že bude hodně low. Ne, už zase není. Tahle mapa je opravdu plná teďka... Tahle mapa je teď plná Barleyů. Strašně špatný slovo. Já to dám. Já tohle video ukončím dobře. Ten Barley, který jich má 7, je hodně low. Ten musí chcípnout. Musíš chcípnout, kámo. Musíš chcípnout. Nemůžu tě nechat žít. Zhebni, yes. Běž, showdown, yes! Poslední hra a vyšla úplně nejlíp, jak mohla. Každopádně přečetl jsem mi teďka dalších 28 pohárků, což si myslím, že je docela slušný za pár minut hraní. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Já si myslím, že dopadlo naprosto skvělá, že tehdy byly úžasný, ne-li nejlepší. Děkuji vám moc, mějte se krásně, že se na vás jsou další videa a nestíhám pozdrav, vypíná se mi kamera. Takže znova. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, rozhodně nezapomeňte pozitivně ohodnotit v podobě lajku, nějakého pěkného komentáře, odběru a nebo pokud taky chcete zakoupení merče. Díky moc, že jste tu byli se mnou, těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.